Kovář a jeho technika holé a úspěšnost soubojí 1-1 je úplně nejvyšší v celé Tip Sport Extra Lize. Krásná práce, krásná klička. Milan Guláš a znovu parádní souboj 1-1. Guláš bude pálit a je to gol, Plzeň snižuje na 2-5. Mertl na Guláše, ten pálí a dává gol. Teď ovšem došlo k pádu obránce Košťálka, je to obrovská šance, Milan Guláš rozjíždí svůj golový účest v sezóně 2019-2020. Šerešňá, Guláš, už je připravený vypálit a dává ho, Milan Guláš těžuje na 1-3. Like a rocket up into the sky, nothing can stop me tonight. You make me feel invincible. Come on.